14 do osobního vlaku číslo 413 společnost České dráhy linky S2 ve směru Brno Chrlice, Křenovice, Horní nádraží a Sokolnice Telnice na nástupišti číslo 3 kolej 4 pravidelný odjezd 13 hodin 35 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Ukončete nástup do osobního vlaku číslo 4814 společnosti České dráhy linky S4 ve směru Střelice, zastávka u Brna, Studenec, Okřížky a Jihlava na nástupišti číslo 6 kolej 13. Kusa. Pravidelný odjezd 13 hodin 39 minut. Vlak je připraven k odjezdu.